do Bolatic se sjeli mladí fotbalisté. Je to turnaj mladších žáků o pohár obce Bolatice. Na hřiště proti sobě nastoupili hráči i hráčky s velkým sportovním nadšením, které bylo při zápasech znát. A máme přihlášených 6 týmů, jsou to týmy tady z okolí. A jsou to týmy z Dolního Benešova, Hněvočic, Chlebičova, Chukelné, Bohuslavic a Bolatic. Při zákrocích se prověřovala fyzická zdatnost, ale také spolupráce a přesnost. Jednotlivé zápasy se těšily hlasité podpoře fanoušků, zejména rodičů. Předvádějí tady krásné kombinační akce, viděli jsme teď parádní gól, zrovna teď před chvílkou padnu. A já jsem rád, že i v té době, že ty děcka můžou tady konečně hrát. A já si myslím, že tady máme plno skvělých talentů, kteří do budoucna by mohli zase běhat po těch trávnicích a doufám, že na hřiště se dostane zase hodně lidí. Přestože utkání byla dynamická, nezapomínali hráči na hru fair play, na což dohlíželi bedliví rozhodčí. Turnaj nakonec vyhrál tým z Chlebičova před Bolaticemi. A chtěl bych poděkovat hlavně obci Bolatice, rodičům a všem, co se pohybují kolem fotbalu, že jsme mohli uspořádat tady tenhle turnaj. Z Bolatic, Radana Doležilová.